Čus, Sparto, zdravím vás z Japonska. Možná si řekne, že jsem magor, ale auto není úplně ve 100% stavu, ještě nám před chladič oleje, ale dneska jsou tu závody. Já jsem s tím autem jezdil reálně na suchu žádný den, jenom asi tady chvilku, asi třeba 8 kol a rozhodl jsem se, že pojedu závody. Takže mi držte palce, je tady spousta jezdců. Je tady TG Hunt, ten bude taky závodit a spousta dalších jezdců. Nevím, jak to dopadne, dostal jsem číslo 13 a největší sranda je, že nemám ještě ani auto, protože ho mám pořád v PV v té garáži zaparkované. 8.45 mi začínají tréninky na 15 minut, takže nevím, jak to stihnu, protože 8.30 se otvírá PV. Tady to bude sranda, pak mám druhý trénink a starý 15 minut a pak už se jede, takže je to spíš tak jako pro srandu. Kluci jdou ostatní jezdit a my s Gobulou jsme se rozhodli pojedem závod, takže bez tréninku, takže uvidíme, jak to dopadne. Držte palce, jdeme na to. Ahoj. Zdravím. Tak to je to auto. Super, pěkné. Golf, jo, 1.8. Ano, ano. Je to Golf 1.8. A tady nějaký one z linky. Jo, za těch 50 jsme se bavili. Jo, 50. A tady je to víc korodované, nešlo by se nějak domluvit nebo tak? Ty, jakože šlo, dám ti to za 10 a tady máš klíčky. Za 10, jo? A já jdu, čau, měj se, ahoj. The next day. No, tak to chytli rychle. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Pak to vůbec nestíhám, ale jedu, to je hlavní. Přijel jsem na rozpravu, když už byla v půlce. Kluci mi naštěstí všechny řekli. Máme 15-minutový trénink, pak nic, pak 15-minutový trénink. Druhá sranda, nemám nafoukané kola, tak jak bych měl mít. Nevadí. Jedem for fun. Každopádně tohle nejsou úplně čučkařské závody, což je husté, jsem ani nevěděl. Takže to bude parádní. Jsou tady jezdci z celého světa. Tato strategie teď bude, zkusíme to za 3, já jsem to za 2, není to úplně optimál, možná je to těma gumama, protože mám podfoukané, ale zkusíme teďka za 3, tak držte palce. 15-minutový trénink fakt není hodně. To bude OK. Ten výhled na ty hory je masakr. Nejvíc. Super, pojedeme to tak, to bylo super. Kdyby náhodou měl za 3, tak dáme prostě za 3, no. Tak, máme po tréninku, tohle to nebude teďka jediná jízda, kterou ještě stihnem. Ten týpek v té S13 je skvěle.
ale po kvaldách. Auto nehoří. Je to OK. V druhých kvaldách už pojedu jinou strategii, budu jezdit vyloženě za dva. Budeme se teďka podívat na tréninky, jak jezdí ostatní a uvidíme, no. Akorát mi to sem tam vynechávalo vzadu, ale snad to bude OK. Já si myslím, že jo. Takže necháme to schladit a budeme se kouknout na tribuny. Ale řeknu vám, že tréninky na 15 minut jsou fakt málo. Pojedeme strategii za dva, já jsem se bavil s klukama z projektu 86 a říkali, že lepší. A jedu za dva. I kolega, co jezdí taky z projektu, tak taky říká, že jezdí za dva. Tu trojku tam dáte prostě na vteřinu. Jsem tu první zónu za pěkně, ale posral jsem tu kde se splešťuje, protože jsem uvažoval zatáhnout, protože nikdy jsem netáhl a chtěl jsem to zkusit, měl jsem se na to vysrat. Nevadí, první máme to hlavní, ta první je hlavní, to je nejtěžší. Zbytečně jsem nastřeloval brzo předtím, úplně zbytečně. Druhá jízda. Stihneme ještě tak jednu, dvě jízdy max, uvidíme. Na konci mi to vždycky tak, možná to vnímáte, trošku mi to povynechá, ale snad to bude dobré. To bylo dobré, doufám v to. Přezujem si gumy na kvaldy, i když možná mi to vyhovuje, no uvidíme. Tenhle jezdí brutálně s tím PSkem, brutálně. Ještě než budeme pokračovat v tomhle videu, chtěl bych ti ukázat všechny věci, které jsme pro vás nakoupili během naší návštěvy v Japonsku. A rozhodli jsme se, že všechny tyhle věci vyhraje jeden soutěžící, který se zapojí na našem Hero Hero do soutěže, která už tam právě teďka běží. Takže pokud chceš, kontroluj naše Hero Hero a zapoj se do soutěže o hromadu samolepek. Šiltovky, šiltovku podepsanou od Daigo Saita, tričko od Daigo Saita, skladánku PS13, stickerku podepsanou od Daigo Saita, japonský časopis driftový, anebo taky HKS ručník, který rozhodně potřebuješ. Tak, máme po jízdách, všecko dobré. Já jsem si tady udělal svoje debíčko, tady mám nářadíčko, nájezdy, garáž a vlajky. A hošína. Nepřezoval jsem gumy ještě, šetřím si je, kdyby náhodou jsem postoupil, tak si je šetřím, protože mám tam dost pneumatiky. Tady to totiž vůbec nežere. Já na těch pneumatikách jsem jezdil celý včerejší den. Asi kecám. Včera ne, včera předevčírem. A včera s tím jezdil Gobla chvilku akorát. A já jsem si dal 3 kolečka na skulu, abych zajel jenom vypalil to turbo a dal tam ten nový cover. Prostě ty gumy tady vydrží brutálně dlouho. Odesa kopl auto a jezdil vlastně na těch pneumatikách den a půl, něco takového. Fakt to tady nežere pneumatiky vůbec, to je strašně cool. Takže tak. Tak to vypadá, že kluci z projektu jedou taky. Jedete? Jedzie Ariel. A ty ne? No bo kurwa najbliższy przyjaciel i szkoda mi było, żeby smutny chodzi za drugą. Jest sam, ja oddałem swoje miejsce jemu. Dej mi pies, to je... Bednar z projektu 86 se vzdal závodu, protože on tu jezdí jako docela často, aby Ariel, jeho kamarád, mohl jet závod, protože on tam nejezdí tak často. To brutálně cením. To mega cením. Mega to cením. OK, první jízda Ariela. Oj.
jenže, dávaj. Auto dělá. Já dělá. Držím na okolo, ne? Strašně se mi líbí ty kvalifikace, ty tréninky na skupiny. Mnohem víc si zajezdíš. Pojď. Tady budou hlavně super battle, to bude masakr. Super, těším se. Držte palce, až zvládnu kvaldy. Psáme teďka Ariho z projektu, že můžu klidně tu první creeping zónu najet víc. Takže zkusíme teďka trošičku víc zariskovat a zkusíme to tam pustit víc. Trošku nám to zlo bíhá, že nám to misfire, když jedu, ale Kuba říká, že se na to teďka podívá. Máme pocit, že by to mohly být cívky, no svíčky. Jinak kvalifikace máme za sebou. Prohl jsem to, kluci říkali, že OK, že druhá jízda byla lepší. Doufám, že jsme postoupili do top 32. Měli by tam být výsledky kvalifikací, tak se budeme podívat. The first prize for the danger is gonna be on top. So third place is Lucas Sorado. Parto, jdem na to, mám podfokané kola. Uvidíme, jak to pojede. Je to buď, anebo. Nevadí, pardon, nedá se nic dělat. Nevadí. Barto, každopádně skvělá zkušenost a já jsem mega rád, že jsem vůbec postoupil v top 32, ty vole, to je, já jsem šťastný. Auto funguje, budeme jezdit na ostatní okruhy tady na Ebisu a natočíme vám další video. Boží to bylo, nedá se nic dělat, jsou zkušenosti, které musíme sbírat. Ok, Barto, takže my se balíme, ještě jednou. Já jsem mega spokojený, já jsem vůbec postoupil do top 32, já jsem to nečekal ani k***ot, protože tady jsou prostě jezdci z celého světa. Vlastně tenhle závod byl udělaný pro všechny, co jsem přijeli na Matsuri a já jsem spokojený. Samozřejmě dostat se dál by bylo úplně boží, ale my vám sem dáme teďka průstřihy toho, jak jsem najel za něho a potom toho, jak jsem byl první. Chtěl jsem mu za každou cenu ujet a na, jak jsem byl první, jak jsem byl jako lídr, tak jsem chtěl za každou cenu ujet a přehulil jsem to strašně. Vyletěl jsem zadním kolem ztrati, ale když všechno vyšlo tak, jak má, tak jsem byl rychlejší, no. A ujel jsem mu krásně a iniciaci se mi povedlo, Kobla říkal, že iniciace do driftu byla skvělá, já jsem se krásně za něho nalepil, ale prostě nemám to ještě v ruce, došel mi raid, prostě neměl jsem na to ruce. Neměl jsem na to ruce prostě, takže jsem se vyspinoval a bylo, ale skvěle.
já jsem mega spokojený. A my si jdeme teďka zajezdit a natočím vám video z Nordkurs a ještě možná pojedeme rovnou i na Toubě. Takže vidíme se v dalším videu, Parto, mějte se hezky, zatím čau.